Čau lidi, jsem Dra Favor a vítám vás u mého prvního dílu ze hry GTA San Andreas a můžete se na to rovnou pustit. Takže GTAčko určitě každý znáte, já jsem ho hodně dlouho nehrál a už teď mluvím v češtině. Jenom jsem mi ty titulky. A ještě něco bych měl říct. Nevím, že tam bez zvuku, ještě si s tím asi pak pohraju. Kluci řetřiční scénku, určitě všichni znáte. Já bych jako nemluvil, ale když to je bez toho zvuku, tak budu muset, no. Ještě něco bych měl říct. Nějaký tady ty jejich keci. Tyjo, proč to mám bez zvuku? Co mi nelíbí. Jak to předělám. Já jsem nevím, že to je bez zvuku. Jo, doufám... Možná to jako nebude se můj velký počet, já samozřejmě hru na času. Takže možná to nebude slyšet. Že ho mentálně opravuju systém počítače, takže on do toho docela dost silně vrní. No hele, zvuky. Pěkně sekanej obraz. Used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendleberry, a fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, Vydá budou asi. Jedno video bude asi jedno nebo dvě mise, podle toho uvidím. Jo a teď zase zvuk není. Nechápu. Počkejte, já se ještě podívám do... Stavení zvuku. Už to nejde, jo. No tak. Jedem. Jo, to jsem pěkně dlouho nehrál. Ježíš, nejsem si takový amatér, bych nevěděl, kde co je. Nevšimněte si mě, prosím, nevšimněte si mě. Au. Fail. Přesně nechtěl. No, pako, nevěděl. Ty jo, jednou mluví a jednou ne. Nechápu a... Jdem dovnitř. Mise Big Smoke.
se pokusím s těmi zvukama něco udělat. Ale teď se s tím zabývat nebudu. Tě, buď to mám jenom... Ne, že mám tak strašně potichu sluchátka. Nebo ne. Těším jenom šum. Nem. Ach jo, proč to je bez toho zvuku mě tak štve? Šup, už chci hrát. A chci zvuky, jsem se přenastavit, sakra, tohle je hrozný. No nevypadá ten si žije moc dobře teda. Hrozný kalhoty, hrozný tričko, hrozná postava. Fuj. Jeden pohřebákem, je to takový... Sweet and candle. Ach jo, ty ho ten zhodně fakt štve. Jo, tady to je jeho ségra, nevím přesně jméno, a ten nalevo, to je Sweet, to je jeho brácha. Kdyby se nevěděli. Jelikož já vám to číst nebudu, určitě asi umíte číst, takže čtěte si to sami, já nevím, co bych ho povídal, že ty zvuky mi štou prostě. Víš, už to říkám asi tak po 10. až 20. ale prostě au, to mě to. No to je pravda. Aspoň v GTAčku to tak teda je. Šup, už něco dělat. Vidíte? Teď zvuk je. Nechápu. Čověč. Nebych se přiznat, pěkně jsem se lek. Jak to bouchlo. Teda jak začal stříhat svít. Já nepamatuju, že wow, to je policie, jsem se ani nevšiml. Byl průsrad, kdybych ho napálil. Balasáci, blbý! On sakra, nejde tam. Oh, ach jo! Ale je svíte, jeď! Ach jo, to je Paco. Jsem ono se do momentu usluhoval prčic, jo. Ak. A to je rozsnajdem. No jo, já vím. Taxík.
Dobrá. Co říkáš, že by jsem nejel? Já si mám cešit matu. Ne, to jsem přesně nechtěl, do prčic. Dělej si, že jsi šlapej. Sorry. Dojedu tě. Já jo, když tam budu šetřit než ty, tak jaká ostuda ty pako. Sloup. Přesně tak hoře vypadáte. Divný. Pak snad ještě vyzkouším, co to je. Death Rider. Co nemyslím ve sluchátkách? Jasně jsem trapný jí za informace. Ano, vím. Jo, hustý. Můžu mít nějaký autíčka, no to je skvělý, tyjo. Jo, jdu se to uložit netka. Jo, respekt plus. Tak jdem to uložit. Ježíš, jo, vím, že jsi to poslal 6 hodin. Jasný, jdeme. Ale ještě nejdřív se pojďme na to nastavení. Fak jsem to takhle. Jo, v dolní části, zajímavý. Proč zase ve zvuku? Ach jo. Jo, jasně. No, to ti ukážu. Kolik držte, jestli zase... Jsem byl pohoda. Jsem si nevším. Holič. Co si dáme? Mezerní ukázka. Ne, na tohle jsem se nechat nechtěl. No, tak to ne. Jak to vypadá? Když na to nemám? Fuj. Vypadají kudrnenky. Ne. Co pruhy? Jo, ty jsou pěkný, ale stojí za 500.
se dostat se na to vyber jako nejlepší. To je nejlepší. Iž to je s těma... No, nic nechci urazit. Když mi furt nadávají. No, já vím, že jsem vyrost. Jojojoj. No jo, pak půjdu do posilovny. Dík za informaci. Tak teď už fakt... Nevím, čím to... Fakt nechal... Ježiši... Je čtvrtek. Ne. Minimum stačit. Hlavně nebyly problémy, jo? Tak nic. Uh-oh. Zítra vidím, že se netrefil. Teď máme vypěknou šanci na získání první zbraně. Jelej. Jelej. Ale máme. No jo, zachumřel, no. Jsme z toho vypadněte. Naschle. Uni. Drifting style. Přidej. Už to nějaké auto, ty ono nic. Tak to se mi vlastně povedlo. No to mi toho teda hodně řeklo. Jo, mi se splněno. Respekt plus. Ale prostě uložit, abych měl i lepší čas, takže si to uložit. Sprintuj. Tak. Big smoke, ano. Tak. Je 10 ráno. A jdeme za svítem. Tak moment. Kdo mi volá? Jo. Tady k tomu asi udělám a už asi první ukončíme, protože tady nechci být až nějak jako už se dlouho. Tak. Tady tím asi ukončíme tenhle díl a uvidíme se příště. Čau.